V Milovicích se hrál čtvrtý ročník Victory Cupu. I tentokrát se mohl chlubit bezchybnou organizací. Tento rok vznikla malinká obměna, protože jsme se rozhodli, že budeme zvát jenom výběry velkých měst, aby vlastně byla velká propagace pro město a i pro samotný turnaj. Takže jsou tady, je tady zahraniční zastoupení vlastně Bratislava. Podařilo se nám domluvit se s brněnskou, s chomutovskou reprezentací. Samozřejmě je tady zúčastněna i Milovická liga za Milovickou ligu malého fotbalu a snažíme se to plánovat prostě do budoucna jako ty velká města, aby se tady setkávaly jenom ty velké výběry těch měst z celé České republiky, plus teda i něco zahraničního. Celkem přijalo pozvání 12 mužstev a svůj konkurenceschopný výběr mělo dát dohromady i Radio Kiss Delta. To se povedlo na výbornou. Tento tým totiž po výhře 1-0 nad Velkým Meziříčím a 2-0 nad Brnem měl jistotu prvního místa v základní skupině a postupu do čtvrtfinále. Já to hodnotím skvěle, my jsme oproti loňsku posílili letos a nad očekávání se nám daří. Já jsem si vzal pohár za třetí místo, protože se říká, že když na ten pohár šáhneš, tak ho nevyhraješ, takže jsem úmyslně nešahal na ten za první a vzal jsem si za třetí, protože ten větší bude náš dneska. Posílení kádru bylo citelné. Rádiový dres oblékl i bývalý hráč Slávie, Bohemky či Baníku, Zdeněk Šenkeřík. Tak teď momentálně nehraju nikde, studuju, chodím do školy a teď jsem ještě zkoušel v lednu štěstí v Tajsku, kde jsem byl skoro měsíc, ale vrátil jsem se zpátky domů a teď mě čeká škola, vlastně, kterou jsem zanedbal, takže věnuju se škole. Zlanařila těl také Kiss Delta, tak jak se zatím vede na turnaj, jaký jsou spoluhráči? Tak určitě kluci mají chuť a já si určitě s nima rád zahraju a už máme dvě vítězství, tak doufám, že to dotáhneme. No. Zdeněk Šenkeřík byl nejlepším střelcem svého týmu. Na cenné kovy si ovšem brousili zuby i další týmy, leč některé byly oslabené. My jsme dneska skládali ten výběr z mladších chlapů, protože ti hlavní hráči svazu Malé Kopané jsou dneska na mezinárodním turnaji v Bratislavě, takže máme tady v podstatě jakou rezervu. S úrovní turnaje jsem spokojený velice, už jsme tu byli loni, když jsme hráli čtvrté místo a tým je poskládaný velice slušně oproti třeba loňskému roku a budeme se snažit udělat co nejlepší výsledek. Jako to většinou bývá, tak stálo se, že na poslední chvíli nám se zranil jeden hráč, takže právě těsné 2-3 dny před tím turnajem ještě jsme museli zháňat posledného hráča, tak to bylo na tom nejtěžší. Takže. Z jakých týmů právě v Bratislavě jsou ti vaši hráči? My máme výber z Bratislavské ligy v malom futbale a konkrétně tento tým je poskladaný z lídra tabulky, tam jsou traja hráči z týmu Bepon a potom jsou další dva týmy, kde jsme doplnili těchto troch hráčů. S jakými ambicemi jste přijeli? Tak najprv jsme sa chceli pozrieť, aká je sila mužstiev. Je pravda, že niektoré sú veľmi dobré, takže to minimálne semifinále máme v ambíciách. Přímo do čtvrtfinále kromě výběru Kiss Delty postoupili další tři celky. Restaurace U Pecků, Milovice a Ostrava. Ostatní museli bojovat v osmifinále. Tam se dařilo Bratislavě, Chomutovu, Jihlavě a Velkému Meziříčí. Tým Jihlavy se zdál být velmi silný a právě na tento celek narazili hráči Kiss Delty. Zdeněk Šenkeřík nejprve z přímého kopu dokázal hned třikrát trefit tyč, potažmo břevno, z protiútoku se ale prosadila Jihlava a zaskočené hráče Delty trestala z každé šance. Nakonec slavila postup do semifinále po vítězství 4-0. Do semifinále se probojovala i Restaurace U Pecků, Ostrava a domácí Milovice po výhře 2-1 nad Chomutovem. V semifinále si domácí hráči Milovic poradili s Jihlavou 3-2 a Ostrava odsoudila k souboji o třetí místo Restauraci U Pecků. V souboji o bronz pak vyhrála Jihlava nad Restaurací 2-1 a velké finále pak ovládli hráči Milovic. Po celý turnaj s chutí hrající Ostravu porazili 3-0. Organizátoři Victory Cupu plánují do budoucna zajímavé změny. Plánujeme změnit prostředí, aby se to nehrálo jenom v Milovicích, takže uvidíme, jestli se nám podaří i jiné prostory v okolí, aby to lidi neměli odevšak daleko, protože v podstatě došlo k rozmachu toho Victory Cupu a je velký zájem, takže uvidíme, možná budeme přesouvat do jiného města, než jsou jenom Milovice.